Takže vás lidi zdravím u dalšího dílu z našeho takového ostrovního let's play. Zdraví vás, tady se mnou Včelda. Ano, ahoj. Takže myslím, že se na to můžeme vrhnout. Jinak vlevo teďka se vám objeví poznámka, na kterou když kliknete, uvidíte první video od Včeldy na kanále. Ano. Tak, kde jsme to skončili vůbec? Ty jsi spadnul z těch schodů a byl smrtvej. Jo, dobré. Víc nevím. Řekni mi, když tak souřadnice, až tam trefím. Minus 1000... Ty nemáš mapu? Nemám. Aha. Minus 1172. No. A plus 1500. Dobře. Tak zkusím to nějak dojít. Tak. Jinak zatím můžeš vycraftit už něco. Jo, tady máš to. Jo, dobré. Nějak tam doufám trefím. Dobrý. No, ty houby vypadají hodně hustě s tím texture packem. Trošku jsem tu těžil creepro tečkem, TNTčkem. Creeprovou podívku. Jinak ještě, nevím, jestli to máme zmínit s oma videu, ale proč ne, že? Jaký máš názor na to, na tu bitku Menta s Housem? Ano, to by mě taky zajímalo. Tak můj osobní názor je, že to je prostě fake. A vypadá to podobně jak Kazma s Rytmusem, že prostě nic tam nejde vidět. Asi 2 sekundy bitky. A trochu ta kamera je taková roztřesená, takže podle mě je to fake. Takže pro vás, co píšete, dejme tomu Mente, ty jsi Heisel, Housey, stojíme za tebou. Tak podle mě píšete úplné blbosti, protože to je celé domluvané. Co si o tom myslíš ty? Já? Jo. No. Mám stejný názor jako ty, ale může se stát, že do týdne Ment natočí vlog s modrýma očima. No, tak to taky se může stát. Tak počkej, já bych se začal něco vycraftit. Tak, počkej. Tak jsme tady. Co jsi vykutil? Cestu nahoru. Dobře ty. Tak počkej. Oh shit, hasiči jedou. Jo, slyším. Hoří na Minecraft. Oni houkají strašně hlasitě. Zase to slyšet nejde jen tak potichu. Bude takový design. Hudební podklad, víš co. Počkej. Ty už jsi udělal Česku někde? Jo, tady jedna, tady dvě. Tady je druhá, tady je první, co jsi udělal ty přece. Jo, dobře. Tak já si asi zeberu cobblestone. Krumpáč tu někde je? Krumpáč tu není. Tady. Ty jsi ten svůj dorozbil, teda ty jsi ten svůj nechal asi na 2 cobblestony, tak já jsem ho dorozbil a udělal nový. OK. Tak hej, Tiri kopa tady trochu zvětší tu místnost a já budu kopat, dejme tomu, druhé patro. Jo, já se tady jen vytvořím takovej ten bot, jakože lomeno home. Jo. Teda lomeno home. Lomeno prostě home tu není. No. A já si udělám meč a půjdu na ovce spíš. OK. Aby jsme měli tu postel. Takže já musím najít meč, tady je meč. A nějaké jídlo si vezmu. Jestli máme? Jo, máme. Jo. Jinak mám napad. Už bychom mohli, dejme tomu, pro nějaký ten iron dneska, ne? Jo. Tak dobře. Já bych tohle udělal takovou menší výpravu, dejme tomu. Takže zkus už nějaké meče udělat a půjdeme se podívat po okolí. Počkat, na iron s mečema? Jako, meče na zombíky a krumpáče nějaké na iron. Jo, jasný, chápu. Trává smysl, počkej. Tak já ještě si asi vycraftím něco. Tak. Udělám kolik krumpáčů, dejme tomu tak. 4-5. No. Například. Tak, udělám si pár krumpáčů. Lopata se taky hodí. Došly mi styky. Sakra. Tak, mám 57 styků.
Škoda, že nemáme kosti, ochotil bych si vlka. Ty máš rád vlky, jo? Ano. Tak to jo. Já jsem vlkofil. To by tvý fanoušci o tom mohli vědět a zrušit ti odběr. Jestli máš rád vlky až tak příliš. Počkej. Hej, Kdyby počkej, pro... zajímalo, No. kde jsou ty souřadnice, teda souřadnice. Kde jsem to byl, když tam byly ty lišky, teda lišky, ovce. Lišky. Hej, pojď si pro ty meče. Nemůžu, já mám teď jeden u sebe, to mě stačí, zatím já se tady porozběhnu. Dobře, dobře. Já už jsem celkem připravený, jenom ještě nějaký Kolik jídlo dá potřeba. Jedno přepečený kůře, nevíš? Přepečený? Myslím, že je dva nebo tři, ne? Hunger Bary. Okay. Já už mám všechno hotové, jenom ještě potřebuji nějaké jídlo. Torčky mám, meče mám. Já už pomaličku půjdu. OK. OK. Já mám vajíčko. Mám zabít slepice, jo. Jo, jo, můžeš, můžeš. Pak si dáme nějakou ohradu s tím. Ohradu na volské oko. Počkej, počkej. Mám další slepici. Tak Ale je žádnou sbírej. Ovčici. Ovčici. Jsem tě trochu ztratil. Počkej. A viděl jsi mě vůbec, kudy jdu? No trochu se díval, ale pak už ne. A mám prasíka. Nějakého vepříka. Ano. Tak už hledám nějakou puklinu, nebo prasklinu, nebo... něco Tam takového. Hnedka toho našeho kopce je jedna. Fakt? Jo. Tak to. Počkej, počkej. Je vepřík. Vepříku. O, trhlina. Máš? Jo. Velkou? Jo. Tak to. Si Je tam napíšu uhlí. řadnice. Iron nevidím. To je jedno, porozhlednu se tam. Já taky vidím něco takového. To asi není prasklina. 1181. Wow. A dole jsou ovce, jo, tady je iron, hnedka tady. Wow, dobře. Počkej, jak jsi to psal? Počkej, počkej. 1701? Nevím. 1181, vejška 64 a zetko 1701, 1701. Okej, okay, okej. Okay. Už tam teda jdu? Je to trhlina se skeletonem. Dobře, dobře. Jdeme tam vykrosit, ale... Počkej, počkej, ty máš nějaké jídlo? Jo, jo. Nepřepečený, ale to nevadí, nevadí. Já celkem by se mi hodilo, protože asi umřu. I když to asi nejde tady, že? Tak... Já bych měl být celkem blízko, si myslím. Hej, ty útesy vypadají úplně šíleně. Fakt super texture pack, určitě do popisku vydám odkaz. Protože lepší texture pack jsem ještě možná ani neviděl. A Mine kanála tam bude taky. Jo jo, taky taky. Co dělám cestu nahoru? Teďka už bych tě měl pomaličku vidět, ale nevidím tě. Ale, ježišmarja, jsi pět zombíků? A creep přijá všecko možné tady. Ještě, no. Já umřu, ne ne. Ty jsi? Ne, nedávej respawn, dal jsi už respawn? Ne. Nedal? Ne, nedal ještě. Tak mě řekni souřadnice, já tam doběhnu jo, jo. pro ty věci. X je minus 1150. O, a, tak kudy? A Z je 1700. Mělo by to být celkem blízko tebe. A já už tam doskáču. Máš to? Počkat. Minus tisíc... X je minus 1150 a Z bylo myslím, že 1700. Doufám teda. Máš jo, to? Jo, tak to já jdu na druhou stranu, takhle. No, měl si trošku maštírovat, protože jestli to nestihneš, tak... přijdeme asi o 5 krumpáčů a 5 mečů. Takže už se blížím k... X-ku minus 1200... Wow, jsem spadl do nějaké mega jeskyně, tyjo.
Takže Z už mám Dobře, ty. 1700. Asi, já už nevím, asi jo, ale. A X-ko nevím. X-ko Jo, bylo. tady, mám to. Jo, fuj. Jo, už tam je hodně, Creep. no. O, skeleton po mě už Ze všech střílí. stran na mě jdou. Jo, už tam je To hodně, no. jsou čakarakáni. Kouzelníci, počkej. Jau, já umřu. Ne, ne. Neumírej. Mně došel meč. Ne. Tam mečů bylo minimálně pět, jak ti mohli dojít. Já jsem to nemohl, nestihl ještě vzít, víš. Si děláš srandu, ne? Nedělám. Tak to je hodně špatný. Nedělám. Není dobrá zpráva. Pojď to nějak vykutí, to musíš Já jsem stihnout. se tady zadělal a najím se, aby se mě doplnili HPčka. Ty jsi umřel. Double creeper mi vybuchl u hlavy. Sakra, nemám u sebe dřevo, abych si vytvořil. Kde je tady nejbližší strom? Tady. Tu je stromu trošku hodně. Tu máš druhou poruce vždycky. Hej, už tobě běžím, ale nevím, za jedlo to stínu, takže zkus ty věci aspoň sebrat. Najraz bych o ně přišel. Ježíš, skeleton. Tak, já jsem si udělal crafting. Dobře, ty. Škoda, že toto nenatáčím, to by bylo dobré. Hej, tohle je hodně, hodně Meč. nebezpečná mapa. Tak. Ještě si radši vezmu ten crafting s sebou. No, to bys měl. A jdu. Jo, pojď. Takovejch zombíků. Ten na hard, ne? No právě, počkej, se podívám. Ne, no normál. A bzučí na mě Enderman, to nezní dobře. To nezní dobře, jo, teda. Počkej, počkej. Dobrý, ty věci mám a zombíky jsem oběhnul. Oh shit, Dobře, ty. takovejch nástrojů. Já se ještě něco musím zkontrolovat, doufám, že to ve videu nebude vidět. Protože si musím poštilovat ještě zvuk. Počkej, počkej, jde mi to? Jo, jde Se to. tady tak divně rozložil na každém bloku. Tady snad na 20 blokách ty věci byly rozházené. Fakt? Jo. Tak to jsem asi hodně dostal čočku. Počkej, počkej. Tady díra od Creepera. Jo, tam mi bylo trochu více. Jo, dobrý, Creeper mě pomohl zabít skeletona. Víš, jaký máš hodné kamarády. Tak bych spíš na dům, na home, jakože, kde bydlíme. Tak ještě Nebo ten na Iron jsem jakých chtěl. jsi souřadnicích, mě řekni. Počkej, minus X je minus 1100 a Z je 1600. Že už by měl být asi trochu blízko. Jo, tudy. Už vím, kudy. Tak pojďme nějak trochu naproti. A Jo. ještě zajdem asi pro ten Iron, ne? Minus 1200 zříkal. Oh! Endermani, Slendermani, stůj, stůj! Odletě! Endermani. Já vím, nedívej se na ně, Pacha mám strach. zombomeni. Mohu hodit cobblestone, oh, hlavu. Hoď mi nějaký meč. Nějakou šavli, protože... Jo, dík. Au! Skeleton, skeleton! Umři skeletone, nemám rád skeletony. Ještě vlk tady běhá. Ono tu na těch serverech je vlastně povolené PvP, co? Jo. Hej na, tady máš. Jo, hoď mi něco. Dík. Tak, hledeme na tu výpravu teda. A tady je hnedka ten iron někde. Ok, ok, jdem tam. Tady. Akorát ještě nevím, jak nazvu tenhle díl, ale asi výprava. Nebo něco Poprava. takového. Poprava. Trošku jsem se rozsekal. Skočím to. Oh, zbylo mi asi 2,5 srdíčka. Což nepotěší. Jak to, Máš že mě ty nepadej... točky? Ne, ale kopu to uhlí. Jak to, že mě nepadej z uhlího expy? Joušo. Nechci nic říkat, ale jsem měl taky padly torčky, takže by tam někde měly být. Jo. Jo, jo. Jo, tady 14 je. Tak aspoň pár mi hoď, protože až diváci vidí, kde to jsme. Tak já házím i sebe. Skoro jsem tě chytil. Půl na půl. Dobře, 50-50. Tak.
rozsvítím, až trochu lidí vidí, kde jsme. Tak, vede to někam? Ne, ale tady ještě uhlí. Viděl jsi nějaký iron? Ne, vykopal jsem 3. Tak aspoň tak. Ještě v čestě myslím byl jeden. Hej, tohle je asi iron, že jo? Jo, jo. Nice. Máš tlustou hlavu, bacha. Máš kebl jak televizor. Počkej. Tak máme nějaký iron a uhlí. Takže si otevřeme nějakou továrnu na uhlí. Budeme to prodávat. Já se ještě musím učit na češtinu. To je příjemné. Taky bych se měl učit do něčeho, ale nechce se mi. Počkej. Já se musím učit chodníky nějaký. Přechody. Přechodníky. Ne, já umřu. Chodník. Ne. Ne, neumírej. To zase naučili, že když jsi po chodníku, musíš vždycky rozhlídnout. To je těžká písemka asi. To je velice těžká písemka. A tam ještě vidím nějaké uhlíky. Jo, tady jsou. Hej, tak ty asi už zamíř domů, ne, nebo? Ne, já běžím na ten dead point pro věci. OK, ty jsi rozbil nahoře nebo dole? O, neřeknu, já si je vemu sám. Já bych tě neukradl. Ukradlo. Co? Hej, ta houba taková mochomůrka. Si dej. Dobrá na klouby. Tak. Tam je ještě další uhlí. Tam vyskáču. Ani? No? To neskoušej. Ne, co? To říkám skeletonoj. Mám strach z tebe. Ty mluvíš jako vrah. Nemáš nějaké zobání nebo jídlo nebo něco na chuť? Jo, mám to všechno na jednom místě. Tak mi to donáš, protože... Já jsem ještě mrtvej, teda já jako jdu pro ty věci. Moje postava má celkem hlad. Už mi krutí bříše a asi tu umřu hlady. Ona je v tom tak čerpeku nějak upravená voda. Jo, jo. Mi nepřijde. No i když trošku. Hodně to jde. Jakoby taková světlejší je a vypadá to líp, podle mě. To mě jí to asi nedalo. Tak to nevím, ale zkusit to třeba vypadat. Ale jo, mám jí takovou vyhlazenější. No, říkám. To zkus hitnout ten texture pack a uvidíš, to je jiné. Hej, mám jedno srdíčko. Tak půlku hunger baru ani ne. A všechno jsem asi vytěžil už. Já už tě vidím, tam si. Tak já jdu asi pomaličku nahoru, ne? Ne. Co je? Ne. Jak si asi mohl umřít, pane bože, ty jsi měl meč, ne? Ale ve vodě to nejde a bez meče ještě k tomu. On jak se pořád oddaluje, tak ho nestíhám doběhnout. Počkej, jak ty jsi neměl meč? Protože tam, já jsem byl mrtvej, že jo? Tak jsem se proto vrátil a znova mě zabil. Hej, mám nápad. Tam je úplně brutální ostrov. Hej, to vypadá jako by takový hrad s obrovitánskou puklinou. Wow. Se chceš přestěhovat? To nevím, ale vypadá to hodně šíleně. Určitě diváci napište, jak se vám to líbí, ale toho jsem fakt ještě možná neviděl. Jakoby taková obrovitánská skála, dva sloupy, nahoře stromy, v boku stromy a uprostřed je taková díra, ne? Vypadá to je takový hrad. Taková jakoby brána. No, nebo něco takového. Hej, celkem problém. To mám na ikonce, jakože, na miniatuře. Hej, mám problém. Ten jaký? Skeleton tam hlídá tvoje věci a já mám jedno srdíčko, takže tam já nemůžu tam naběhnout. Teď už ho zabiju, už jsem mu dal do stran, teda jestli jsem mu zpátky, ne to. Nedobije nějak HPčka. Nevím, ale už ho asi viděl. Bože, mi nezastřelí. Ne, já už na něj jdu. Dobře. Trefil bych ho, ale... Jo, hrdina přišel, ukaž se, zlopat to na něho. Dej mu. To prdele. Jsi takticky. To prdele. Ne, neumírej. On je snad nesmrtelný. Jo, dobrý. Fuj. A koukej ty věci, jak tady jsou všude. Ty máš tak šíp v hlavě, šíp v noze. Dobře si dostal. Tak zkus to pozbírat. Jo, to bude. A ještě tak mi hodně nějaké jídlo, tam je. A já myslím, že to jdeme zanést, než zas po testě někde umřeme, co ty na to? Jo. Navíc točíme už nevím jak dlouho, takže...
10 minut, 15 max. Hej, nevím, jestli to vidíš, ale to růžové je co? To je klej? Co růžové? Tady je něco růžového. Jo, to je klej. Růžový klej. To je šílené. Hej, tak pojď zpátky, protože já to netrefím bez tak. Jo, je to klej. Bych teda neřekl. No, to je jedno. Pojď, včelko. Tam se přestěhujeme doprostřed. Ne, nepřestěhujeme, protože Ale to je vypadá úplně to hodně stejné. dobře. No, ale to vyjde úplně na stejné, jestli budeme bydlet někde No takhle, jasně, nebo no. tak. Víš tak čas je. Tak pojďme se vést domů, protože mám hlada. Ještě chcípnu po cestě. No taky crafting table, to jsi ty? Jo. Škoda, že se negenerujou na mapě náhodně crafting tably. Tak teď už se generuje bonus čestka, tak třeba Jo, to ano. bude bonus table. What the fuck? Do toho fama, co to Co fo, tady co? dělají tady ty? Jak to jmenuje? Inky? Inksek? Nevím, jak je to český, co to znamená. Prostě z těch rybak to padá. Jasný. Ingoust. Jo, přesně tak. Schobotnic. Jo. Si to nevypadá chobotnice, spíš jako medvůza, ale budíš. No, tak meduza, to je jedno. Prostě nějaká potvora vodní. Jmenuje se to squat, nebo nějak tak fajně, tak já nevím, co to je v češtině. Jo, asi chobotnice, no, ale jako, neřekl bych, že to vypadá chobotnice. Tak, už to, Teď jsme tam tady? oběhni a to už je náš home. Okay. Takže, co se jsem asi do Česky první. Co? A myslím, že jak to tam do Česky, tak potom už to můžeme pomaličku ukončit. Už? Tak já nevím, jak dotočíme a zase... Ten můj měl kolik minut, nevíš? 20, 20, 24? No, tak tady ten ještě nemá 24. Fakt? Má tak 15, 20. Sto Sorry, co to oh, bylo? plus rička mi zbylo, co děláš? Z čeho? Jsi mi dal hit nebo co, já Já nevím. jsem skrz tebe jenom prošel. Radši nechoď. Jsi jak Jo. duch, mě projdeš a umřu. Počkej. Já to hodím do krbu už. Hodím to do pekárny. Hej, pojď sem, pojď sem. Co to je, pojď Ano. sem. Mám takový Počkat. dotaz. Od odborníka. Nebo tady, to jedno. Hej, klikni na tu pec. Hele. Věděl jsi, že do pece dolů můžeš dát lávu. To je v tom No však textu. právě, na to se tě právě chci zeptat. To taky moc nechápu. Tam může jako dát lávu, nebo Dej mě uhlí, anebo opečko. dřevo. Já to jenom zkusím a potom toto. Potom to vyhodím. Hej, počkej, počkej, jestli dobře čtu, tak dřevo má 1,5 výhřevnost, uhlí 8 a lava Uhlí jakoby... má 8 fakt ve skutečnosti a dřevo necelý 2. No, 1,5. A No. jakoby, když tam máš lavu, tak máš jakoby nekonečný zdroj na PC? Ne, na 100. No tak to máš Že jako... vypálíš stak a půl něčeho, že jo? Tak to je hodně šílené. To jsem vůbec nevěděl. Já taky ne. Na to udělám tu já. Já taky. Ne. Ale fakt, že? To je hodně dobré. Jo. Fakt viděl jsi nějakýho let's playera, jak by dejme tomu do PC dal kyblík Ne, hlavu? ale už vím náplň do hardcore svýho. Tak to je hodně šílené. Udělám nejdelší tutoriál, bude mít 3 minuty, tak? No to ne, půl minuty. Ne, fakt jsem nevěděl. Hej, nemáš kyblík? Já to Nemám. mě vyzkouši hry. Tak si dej to, tak mě dej OPčko, já to zkusím, hned to Nerám vyhodím. ti OPčko, nebudu podvádět. To je jedno, hej, já tam tady roztopit 3 irony, na kyblík je třeba 3 irony, že jo? Ne, uděláme si krumpáč. Ne, já chci, já to vyzkoušet, to je úplně challenge Sežere to prostě. Tu. Stejně nemáme lávu, tak co děláš? Já vím, kde je právě. Ježiši. Hej, promiň, ale to musím prostě udělat. V přímém přenosu lidi sledujete, jak se topí kyblíkem s lavou. Ano, v přímém přenosu, kdy to uploadneš. Uploadnu to hnedka, jak to dodělám. OK. Stihnu to, myslím, že kolik hodin? Půl deváté. Aha. Takže než to vyrenderu, jdeme tomu o 11 nebo v 11, by to mělo být hotové. Ježišu. Já mám akorát půl srdíčka, takže bych to samo nerad skočil. umřel, Tady ne. počkej. Ne, tady taky ne. Počkej, Where? počkej. Tady dole. Já se ještě zajdu radši najíst.
Takže neraz bych se při mém pokusu rozbil. Tak, kýblík mám. Jestli to fakt Kde bude to je? fungovat, hej. Tak Tady to... dole. Cože to? Tady dole u té vody, nebo kde je ta labba? Jakoby jak to... počkej, ten ostrov musíš obejít z druhé strany. A No, ty tam už byl tam takový seš, jako? pramen. Pokud vím. Je to tak, že jo? Já nemůžu skočit, já se zabiju. Co mám dělat? Hej, teď mi nehorázně spadl FPS, ale. Já nemůžu skočit, porad mi, dělej, co mám To dělat. projdi, ne? Rovně. Já nemůžu. Proč? Já spadnu. Půl A proč srdíčka, jsi to co to je? neprošel, když tam nebyla žádná díra? To je jedno, já mám půl srdíčka. To nevadí. Co to je půl srdíčka, to je... To je prostě půl srdíčka. To je strašně málo. Počkej, tak skočíš sem, já ti tady dám bloky. Hej, po druhé mi spadí FPSka. Jak Aha, je to tak možné? Neskočíš, no. Já jsem jumper. Zebereme si čistou vodičku. Hej, nevím čím to je, ale pomaličku mi padá FPSka, takže... Čemu vodu? Překlíkl jsem se. Počkej, kudy to bylo? Myslím, že doleva. Hej, nehorazně padá FPSka. Nebo nevím čím to je. Je tím nápadem. To bude tím nápadem. Noť nám Počkat. Tady vypíná server, aby jsme to nemohli udělat. Ano. Že ještě mu zkrachuje Minecraft a od dneška se nebude už topit uhlím ani dřevem. Jo, no. Pojmenuj to tutoriál na super pečení. Super opékání. Super pečení. Opékání je na grilu, pečení je v troubě. Ten díl se bude jmenovat Super Pekař 3000. Počkej. Ok. To bylo... A já udělám tutoriál půlminutovej. Klidně si udělej tutoriál, ale... Teďka mám problém, že nevím, jak tam to mám dostat. To bylo na... Já nevím, kde je ta láva hlavně. Tady to bylo, pode mnou. Já tě nevidím. Pojď jo, zpátky, už ho vidím! Před chvilkou. Noči, teď nás nezastavíš. Už nás tam nic, nezabrzdí. Jo, přežil jsem to. Už je to strašně blízko. Ty chceš jít jako tam nahoru, jo? Kam nahoru? Tady je láva. No však tam nahoru pro tu lávu. Tak to postavíš 5 bloků, ne? No ale ty se tam zapálíš, radši to daruj mě, já mám přece jenom 6 srdíček. Já to dám. Počkej. Ty umřeš. Ne, a zhoří náš kyblík. Ne. Když budeš padat do lávy, rychle zmáčkni kvéčko. Jo. Já k ně umřít můžu, ale kyblík ne. Co? Já jsem tam měl tu vodu! Nedal. To neudělalo obsidian, dal si vedle, víš. A proč tam je kobus? Protože to je čarovné, koukej. Ta láva tam je. Já vím, musí to rozbírat si, jo. Nebo nevím, doufám teda. Tak mě dej ten kyblík. No, čau, jdou chytej. Počkej. Hej, jakým tlačítkem se dělá to, aby nešlo vidět, abych prostě jako by točil F8? Aby také ty super záběry byly. Jo, F8. Jo. A co to... Ne, dej, co to rolo. Jestli jo. Máš Optifine. Jo, mám. Přímý přenos, jak Čelda dělá, nevím, co to děláš. Nabírá kyblík s lávou. Čeldo, pojď. Nenáří, co nám je. Neblázní. Šetří to. Dobre. No reci, teď jsem se tady bloknul. No, tak pojď pomaličku. Ano. A pak to asi hoďme, protože aby to šlo vidět. Normálně to bude epický díl. Ten díl bude mít 150 tisíc slednutí. Ano. Když oddělíš 3 místa nuly. 3 místa a vydělíš to hejterama, tak získáš 5 slednutí. Jasný. Bude to mít 150 tisíc slednutí, když to vydělíš hejterama, bude to mít jedno. Nevadí, už to počkám. Do prdele. 3, 3, 3, 3, ne, ne, píčka. Nespíš umřít. Radši napíšu lomeno kill a daru ti srdíčka. Jo, prostě, kdyby to šlo. Ty prostě nespíš umřít. Můžeš spadnout server, ale ty prostě nespíš umřít. Jsem úplně ztracenej. Všeho ztratil jsem se. A to je tam nerávě ještě. Souřadnice minus 1200 plus 1500. Souřadnice mi říkat nemusíš, byl jsem pirát a trefím tam od oka. Aha. Já už přesně vím, kudy mám jít a tady podle.
Hej, já mám nápad, já na posledních 10 sekund, nebo ne, nic. Nic jsem neřekl. Co Dani, neřekl? To vypípnu, víš co? Au. Ne. Neříkaj mi Jo. srandy, že umíráš. Jestli umřeš, tak ten kýblík zlomí o hlavu. Ne, ono mě to nezabije úplně. No, prostě, hlavně nic nedělej, prostě musíš zachovat kýblík. Ten kýblík je víc jak tvůj život. Dobrý, naštěstí to tady není na hardcore. Asi tak. Ten kýblík je prostě víc jak tenhle let's play, víc jak můj kanál, to je prostě vrchol mojí kariéry. A já jsem o tom fakt ale nikdy neslyšel. Já taky ty. Ne. A to Tak prostě, přiťuž. To fakt jako nikdo ani nedělá prostě, nebo nevím. Přiťuž. Ale jestli je to pravda, víš co, tak dejme tomu, si uděláš doma prostě To bude nějaké... fail, jestli to nepůjde, hej. Víš co, uděláš si nějaké lavové pole doma a prostě ti tam Jasné. naházíš kýblíky a to je úplně šílené. No jestli do lávového pole naházíš kyblíky, tak z 90% schoří. Já myslím, že z těch kyblíků uděláš lavové pole a pak to budeš brát normálně lavu. A Tak prostě pak řekni, až se budeš blížit. Já už tam jsem? Naproti. Vidíš mě? Už Jo, plavu. nevidím. Jo, už tě vidím. Nevíš, jak se plave rychleji? Třeba kraula nebo tak? Ne. Tu plavu kraula. Počkej. Teď on plave běh. No, že? Steel pes, počkej. Možná tak to, jak plavou psy, plaveš. Znakový čokl v Minecraftu. Tatarada, rychle. A ještě přímo k tomu dám nějakou hudbu třeba. Ty vole! Ne, co? Kde jsi? Vydrž. Ježišmarja, to mi nedělej. Počkej na mě, prosím. Na to, že je to druhý díl, tak mám strašné šoky z toho. Počkej tam na mě. Já tam ani nedostanu, nevím jak nahoru, počkej. Jo, tudy. Ohoň mi zombík. Já úplně přesně vím, že tam přesně přijám tu hudbu, jak mám třeba autě ohňostrovu, ne? 10, 9 a třeba japonský. Ejta, ještě voda. Nejdu, takže ještě tam nedávej žádný 9, 10. Jo, však ještě ne, ještě počkám na tebe. To je prodlužování, jak svině. Ne, asi. Ale prostě diváci, počkejte si. To stojí za to prostě, to jste ještě neviděli. Jestli to bude fungovat, máš to patentuju prostě. Škoda, že jsem to nenatáčel taky. Hej, fakt si to patentujem. Ano. Ať ti zaberu věci, aby ti nezmizli. Hej, jasný. Teď jenom bychom to, víš co, bychom to ukázali. A druhý den přijdu na YouTube a všude tu tutoriál na bez lávu tak. V troubě. Bez tak. Ale ne, to určitě už někdo. No fakt to nikdo neviděl ještě. Já taky ne, ale určitě to už někdo zná. Jako, je to možné, ale... Hej, laguje mi to jak prase. Mě to lávuje celkem. Fakt někdo prostě Ale další nechce, ten Inghost. Fakt někdo nechce, aby prostě se to točil. Mám 5 FPS normálně. Aspoň, že nějaký TFPS máš. Další ale... Inghost. Ještě to ještě zkusím přenastavit. Dejme tomu se nám najím na 70. Počkej, že si snížím radši teďka už to distanc. Teďka to prostě musí jít za každou cenu. Je pára mi FPS, nevím proč. A čekám už to na běžím. Dělá si sorry, ale... Fakt prostě si to patentujeme a každý to udělá zaplatí... 500 euro. 500 euro a 200 uhlí. Počkej. Dones mi, počkej. Dones mi. Takže problém další je, že my nemáme co, jakoby to upec, nebo? Jo, to upečem stone. Jo, stone. Tak OK, lidi, mám u sebe jenom cobblestone a lávu a čekám tady na tohodle. Čeldu. V čeldu, a.k.a. spolu let's playera. A.k.a. lávotvořiče. Kyblík jsem tam s lávou dal, ale ještě cobblestone nám nedal. Nechoď tam ještě teda, ale nechoď počkej, tam, počkej. Já to chci taky vidět. Počkej, počkej, první objev je, že ta láva tam jde dát, ten kyblík, takže to znamená... Ale ono tam jde dát úplně všechno, už mám pocit od nového toho. Jo? Zkus tam dát všechno, láva. Cokoliv. Čeldu. Klikni na to. Diváci, 10. Co děláš? 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ono se to peče. Ono se to a lava peče. Zmizla, ale mělo by to jít jakoby na 100 cobblestone. Tak schválně. Jo, první opečený stone. Takže lidi, ano, tohle... to fakt nemizí. To říkám. Lidi, toto je
super multi mega tutorialos Jo, lidi. in Let's Playos z dobrého texture pekos. Texture Pekos i Kyblíkos a Navodos, všechno bude v popisku videa a i jeho channel. Ano. Takže určitě si vám tohle video, které se jmenuje jak si udělat nekonečný zdroj, ne vlastně to není nekonečný zdroj, ale skoro jak nekonečný si zdroj. Jak udělat pec prosto. Prosto vařičů. Tak, já myslím, že to nebudeme zdržovat. My tady budeme slintat a zírat, jak se to peče. Ano. Chceš ještě nějak pozdravit diváky nebo něco takového? No. OK, takže nebudeme to zdržovat. Doufám, že jste se dozvěděli, toto jste se nikdy nedozvěděli. A mějte se, čau.